Dámy a pánové, možná jste si už mysleli, že jsem se na tuhle sérii vysral, a abych se přiznal, tak na malej moment jsem na ní opravdu trošku pozapomněl, jenže potom se mi pod balkónem začali schromažďovat divní lidi s pochodněma v rukou a v tu chvíli mi to došlo. Každopádně vás zdravím u devátý části naší Let's Play série na hru Rise of Tomb Raider. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu. Omlouvám se, že jste museli čekat celý týden na novou epizodku, ale... Byly tady problémy, které radši ani nebudu vysvětlovat, protože vás stejně kurva nezajímají. Co vás ovšem zajímá je, že tedy už na konci minulé epizody jsme měli odemknutý ten novej kladkovej look a já jsem ho zapomněl ukázat. Jo, kdybych měl spočítat, kdybych měl za každý komentář o tom looku dostat $2, oh baby, nemusím měsíc točit videa. Nicméně, kladkovej look je technicky vyspělý look zaměřený na páchání velkých škod. Tenhle ten skurvisin se samozřejmě dlouho natahuje, ale potom to poškození má, myslím, největší ze všech dostupných luků. Nevím u tohohle z toho finálního, ale myslím si, že ten nebude mít větší poškození. Pak tady ještě máme i tenhle ten novej, který pravděpodobně patří taky do toho Season Passu, nebo cosi. Zlacený byzantský rohovinový luk, vyrobený pro rychlou střelbu za jakýchkoliv okolností. To vypadá skvěle, ale my samozřejmě chceme ten kladkovej, protože brutální damage je to, na co tady jedeme. A potom tady máme ten měsíční stín, u toho zůstaneme. A co se týče pušky, tak já si teďko vezmu ten zlatý tesák, jelikož se mi bude hodit spíš opakovačka, abych mohl dávat headshoty na jednu ránu i těm hnusným cápkům, těm skurvisinům, který mají neprůstřelnou helmu. Která není tak neprůstřelná samozřejmě, když máte zlatý tesák. Takže asi tolik k tomu. Tady máte ten kladkový look krásně ve hře. Tady máte, to už jsme viděli, a tady je ten zlatý tesák. S tímhle s tím, to bude jako když jsem používal tu nitrovku ve Far Cry 4 na lovení slonu. No dobře, outfit si necháme stejný. Já si jenom musím zvyknout ještě na to, jak se to ovládá, protože poslední dobou to bylo zase samý Dark Souls. Klasika. Tak jo. Tudíž, jestli si to pamatuju správně, my jsme se teďko dostali přímo k té... Jo, tamhle je ta brána, kterou už i Sověti se snažili vlastně vyrvat, aby se dostali do toho tajného města, do toho Kitež. Akorát, že, jak můžete vidět, tak je to ještě furt v nějakým polovičním procesu a tu těžkou mašinérii, kterou sem přitáhli Sověti, tak to si teďko převzala Trinity. A ty tady s tím operujou, takže co my uděláme je... Že těm zlým parchantům zabráníme v operování s takovouhle těžkou technikou, tím, že je zastřelíme a potom ty dveře vyrveme stejně, protože Lara Croft, baby. Comrades, it is imperative that you respond to my communiques. We are now in dire need of supplies and reinforcements. A full revolt is in progress and the prisoners now control the excavation site and surrounding facilities. In retribution, I have ordered mass executions of prisoners from the native population. With any luck, these rebels will lay down their arms and surrender to save their own countrymen. Těch několik posledních záznamů bylo o tom, že se schyluje vlastně ta spoura tím, jak se ty Sověti prokopávali furt dál a dál a zjistili, že tady není jenom nerostný bohatství, ale je tady vlastně i pravděpodobně nějaký to dávný tajemství, tak v tu chvíli se začali soustředovat na to a to se z tohoto ty domorodci okamžitě automaticky posrali a udělali vlastně spouru. A teďko teda Sověti s ní bojovali tím, že je tam masivně hezky popravovali spoustu z nich a doufali, že se vzdají. Jak tadyhle to dopadlo? No, pravděpodobně se tam nedostali, protože ty dveře jsou furt do hajzlu zavřený po všech těch letech, takže asi ani brutální popravování svých vlastních. Museli to přehlídnout, aby ta spoura mohla doběhnout do konce. It is clear to me now that our communications have been sabotaged. You likely have received none of my cables for quite some time. But I will continue transmitting as it is my duty. Local natives attacked us on multiple fronts soon after we attempted to sway them with the executions of their countrymen. There are far more natives than we ever anticipated. It is clear that they come from the other side of the mountain and have been preparing their revolt carefully for years. We are now without power and water, and winter is upon us. Those of us who remain will soon be leaving. We have one train transport that we will take with us as many records and artifacts as we can.
Mhm. Přerušili jim teda komunikaci, plus ještě těm domorodcům z druhé strany hory přišly velký posily, takže nakonec se Sověti museli stáhnout. Tak, ty máme natažený ty kabely, ale budeme potřebovat... Budeme to muset teda servat a já nevím, jakým přesně způsobem to půjde, ale koukám, že z té strany asi ne. Tak to uděláme takhle. Nevím, jestli je tohle úplně nejlepší nápad. Ale na to jsem... Tohle to je přesně to, co jsem nechtěl udělat, ale díky moc, Laro. Dobrý, ok. Epický kamerový úhly opět, ano, jasně, samozřejmě, aby to tady na nás svítilo z vrchu. Ta brána tady byla vidět, Lara tady byla vidět. S tou kamerou si vždycky umějí vyhrát těle z těch hrách. A to bude potřeba vyrvat. Jo, aha, on to jí vede ještě i tohle lano, to půjde vyrvat. Haha. Chytrá holka, opravdu. Sice by to napadlo i cvičenýho šimpanze, ale hej. O, do hajzlu. O ne. Rychlejc, kurva, rychlejc! Přeskoč na to, co děláš, Laro? O, ty vole. Tak, nebo ono se to tady stejně zaseklo. O co se to zaseklo? Moment, tady si uděláme cestičku. My tady využijeme toho, že samozřejmě náš šíp slaném je nejsilnější, no to není úplně ono, nejsilnější nástroj, co máme. Zapíchneme to tady. Natáhneme tadyhle ten vozíček naplněný kamenama. Až hezky semhle. No a potom ho jenom pustíme. By to byl nádherný odpal pro celý ten kamion. Tak, to by mělo stačit. Takže budeme potřebovat jenom náš bajonet. Do hajzlu, ženská. Vážně by možná bylo příště lepší, předtím než tady přesekneš ten kabel a spustíš celou tuhle tu lavinu událostí, si jako tak nějak, já nevím, zajistit nějaký trošku pevnější místo, stabilnější místo pro nohy, jenom říkám, protože ty vole, ale ne, vlastně hovno, co já tady vůbec to, co to kecám, teď přece Lara dělá vždycky ten způsob, kdy nejdřív něco udělá a potom až čučí nebo se vyhejbá tomu, co to sakra spustí. Taková ta lavina událostí. No, houbičky teďko nepotřebujem. Ksilci potřebujeme dostat zpátky a tamhle něco. To je past? Ne, dobrý. Jo, to je jenom... A, do prdele, to je jenom ten výbušnej barel. Má někdo z nich tu helmu? Ne, ty jste ještě nemají helmu, takže ty tady můžu odstřelovat normálně pistolí. Nebo tím lukem, ale ten se pomalu natahuje, takže to není ideální. Abych mohl využít i ty výbušný barely, které jsou vedle nich, ale to není potřeba. To je retard. To sakra! Byl headshot nebo ne? No, násobič se mi tam furt počítá, takže asi jo. Jo, to musel být headshot. A kurva. Tyhle ty svině začínají být trošku horší. Tady vidíte jenom ty lasery. Dobrý je, že když míříte i do toho kouře, tak se vám občas zobrazí vlastně ta hlava. Když máte odemknutý ten ukazatel. No, přesně na tohle to jsem si vzal tu pušku. On sice má helmu, ale ta puška má takovej... To má takovou strašnou sílu, že mu to prorazí tu helmu a dá mu to headshot. No, jak úplně odlítne! Já jsem si asi našel novýho miláčka. Respektive staronovýho miláčka, tohle je fakt jako ta nitrovka ve Far Cry. To potom musíme otestovat na zvířatech. Dobře. Tak, penízky, to se bude hodit. Potřebuji si přece našetřit na ten svůj outfit vysněnej. Tam se ještě něco tam blízká. Uchvatný, matička, jasně, nečekal jsem nic lepšího. Bylinky a tohle nepotřebujeme, jsme nebyli zranění, takže v pohodě. Munici, dobrý, že ta opakovačka samozřejmě nesežere tolik munice, ale to nesežerou žádný moje zbraně, takže se soustředím na ty headshoty, takže to dává smysl. Tak, já teď nevím, jestli mám tady odhalenou mapu, jakoby odhalený místa, kde jsou prachy a takhle. Ne, to bude až někde dál. No dobře. Tohle to by to mohlo být. Now this makes sense. If I follow these directions... Na mincovní kešky odhaleny. Fuck je. Yeah. Takže kde pak tady máme nějak... Oh,
Oh, to se bude hodit. Teďko tady půjdeme tou samou cestou, na který jsme byli na začátku epizody. Akorát, že to vezmeme z druhé strany. Že tam je ještě odbočka i doleva, to nás zavede k tomu kabelu na tu levou stranu. Cože, 7 mincí? To je sakra jackpot! Taková zlatokopka, tak tady si to hodíme. Dobrý, takže teď si musíme napojit zpátky, to by mělo jít tady vlevo. A já jsem přesně čekal, že se něco stane. Ale v pohodě. Moje věrný cepíny jsou vždycky připravený. Tak, tady by se to někde mělo... ještě tady máme nějaký ty goodies. A gold sword hilt inlaid with jewels. This belonged to a Byzantine noble. The blade itself was snapped off at the base. Did this happen in battle? To jsou otázky, na které už nikdy, doslova nikdy, nezískáme odpověď. To jsou lařiny řečnický otázky. Ježiš, dole zase ty kopí. Ne! Laro, kurva. Do hajzlu. Ty mi to vždycky děláš schválně, holka. Absolutně zbytečně se tady stresu. Dalších 7 mincí, to mě poser. To se vyplatí tyhle ty kešky. Moje, a ta poslední někde přesně. To je někde tady. Vypadá to, že možná jo. By se vyplatilo. V katrči jsou dostupné nové předměty. Tak to už asi mám teďko prachy na ten outfit. To je dobře. Co tady ještě máme? Matičky, které nemůžeme minout. Záznam. To any who received this message, I will soon be dead, and with me all knowledge of this place. Escape for us was never an option. We boarded the train and set out for the long journey, only to discover that mere miles from the mountain, the tracks we built upon the backs of so many dead had simply disappeared. For months now, the native population has carefully dismantled the railroad, intentionally isolating this place in preparation for their attacks. And like their precious ruins, I will soon be taken by the snows and forgotten. Takže nakonec sovětský skurvicini dostali to, co si zasloužili. Oni to kompletně izolovali, oni sice naložili ještě poslední vlak, který měl odjet s těma relikviema a s těma zbývajícíma vojákama. Akorát, že jim to bylo k ničemu, protože domorodci tam potom pár kilometrů dál rozebrali tu železnici. Takže měli smůlu, nedostali se odsud. Z tohle z toho místa se nikdo jen tak nedostane. A do píče. Tolik červených světlic, ale ne. Zase tyhle ty idioti. To zase bude, ty vole. Tohle je blbý, tohle to je blbý. Toho idiota se štítem. Tohle se s tím si pak můžu dát 1v1, ale nejdřív se potřebuji zbavit těle ostatních, ať mě tady nekosej ještě během toho. Oh, ještě furt mi tady drží to kombo těch headshotů, to je ale novinka. Tak pojď. Haha. Ještě jedno. Pojď. No, to bylo špatný. Tohle to chce, tyho, timing fakt, že jo. Kurva. Já nevím, proč tohle to dělá Lara, když dostane úder tím obuškem, tak pak jakoby dělá další... To s ní ještě jebne třikrát, já jsem si myslel, že to je normálně, jakože to je bug, jasně, že to musí být bug, tohle jako nemohli v té hře nechat schválně, že jo. Ale ta hra už měla několik patchů a tohle to mi furt v té hře zůstalo a nechápu proč. No tak minimálně je to aspoň vtipný. Počkej, co? On ještě furt není tu, hej? Kurva, Laro, to si mu sundala teprve jenom tu helmu. Já myslel, že s tím cepínem zvládnem něco trošku lepšího. No jo, samozřejmě, já jsem zapomněl, my ho vlastně musíme zaškrtit. Takže ty vole, my se tady s tím nesereme. My, když už chceme někoho zabít, tak ať to vypadá, že to udělal opravdu i maestro. Je v této místnosti... Čekaj, já jsem tady prošvihnul ty coiny. A k těm se dostanu tudy. Ty jsou někde tady ve vedlejší uličce, takže v pohodě. Máme tu ještě enemáky, nebo už jsou všichni tuhý? Takže podle mě... A do prdele! Jsem si teďko přerušil svoje headshotový kombo, já vím, ale... Já jsem nemohl odolat, ty vybuchující barely, to je strašný bait na mě. Tak, paráda. To tady vždycky po 7 coinech, to je fakt pěkný. Škoda, že takhle nefungují všechny kešky.
bych potom měl vyděláno na ty upgradey, které jsou v té chatrči, protože ani omylem je nestihneme všechny. Jo, tohle to se urvalo, když tam spadnul ten nákladák a další věci. Tady možná bude další část toho samopalu. Finální už, ne? Ne, jo, to výrobní nářadí. Nářadí pro všechny zbraně odemyká nové úrovně zbraňových vylepšení. Zbraně si vylepšují v základních táborech. No tak tohle, na tohle jsem čekal. Že tohle nám teda odemkne... ten výraz, oh yeah! Oh, upgradey! Tohle to nám odemkne druhou sérii těch upgradeů. Ze 4. Takže těch upgradeů to je rozhodně hodně. Ale bude se to samozřejmě... A paráda, hnedka další truhlička, ale tahle je na šperhák, takže ta v sobě nebude mít tak dobrý věci asi, že? Nebo jo? Oho! Kloubová brokovnice, sweet. Mimochodem, obdržel jsem informaci, že v Tomb Raideru se potom dá sehnat dvouhlavňová brokovnice. Takže je absolutně jasný, že to kurva musím mít. A tady je ještě to. Tohle by nám mělo odhalit všechny další ty, všechny další tajemství. Co ještě jsme minuli? Minuli jsme tady vůbec něco? Koukám, že to máme vyzbíraný fakt jakože pečlivě, všechno je šedý. Bedny máme, relikvie máme, dokumenty máme, my fakt máme úplně všechno v této lokaci. Dobrý, takže tady jsme našli tu mapu jenom, aby jsme si ověřili, že jsem fakt jako tyjo pilnej sběrač. Ne, tak ale do piči, Laro, co to kurva? To lano bylo přímo před tebou, ženská. Tohle to bylo jednoduchý. Ne, nevymlouvej se, nikoho to nezajímá. Ok, aspoň tady si dáme nějaký ten správný kamerový úhel na zlepšení nálady. Ok. Tentokrát to je... Ono jako možná, já vím, možná bych nemusel být takový kretén. A nemusel bych na to lano naskakovat s takhle velkým obloukem. Prakticky, kdybych to chtěl udělat bezpečně, tak na něj skočím rovnou tady. Ale já chci, aby to vypadalo cool. Že aby to vypadalo cool, to občas něco stojí. Kam mi to chcem? Jo, tady takhle. Tady budeme běhat po jeřábu. Dying Light style. Pojď, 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 než to zase celý spadne. Hej, jak je možný, že se to tady udrželo už od těch 70. let, kdy tady byli ty Sověti. Až teď, právě teď, to padá. To je vždycky úplně tak příhodný v těch hrách. No to by kurva mělo stačit, že nic jiného, co by bylo těžší nebo masivnější na vyrvání těch dveří, už tady nemáme k dispozici, Laro. Teda, hleda, že by si samozřejmě ty dveře zasedla v tom případě, no. Tak, tohle by mělo fungovat. Na vždycky musí říct všechno. Tak já to jako kam si to zapíchnula? No to je jedno. Tak. Koukám, že je to trošku... Je to trošku děravý. Ale funguje to výborně. Akorát samozřejmě, jakmile se někam musíme dostat, tak se spustí sekvence událostí, které nejsou pěkný, pokud budeme stát na místě. The exodus of his people from the deserts of Syria. They settled in a hidden valley and built a great city. Katash. To protect the city and its people, the prophet raised an army of warriors. But what is this showing?
It's not the divine source they're holding. Something else, but what? And his warriors forged for him an atlas, that the prophet might always know his city and its secrets. A map of the city. It could show the way to the divine source. Pokaždý, Laro. Vážně pokaždý. Nejdřív unikneš o úplnej vlásek doslova. Jistý smrti tady, prolítneš někam, kde to tady je zase kompletně ucpaný. Jo, ty kameny vypadají větší než tý cutscéně. A potom hnedka okamžitě, jakmile se sem dostaneš, tak hnedka... O, paráda! Juhu! Nástěnný malby. To je krása. No dobře, o, paráda, máme tady i prachy. Ty jsou samozřejmě, to jsou tady určitě dary pro sochu toho proroka, ale jemu to nebude vadit. Tak. Dobře, koukám, že tady mají bedny. Vážně. Ve skrytém městě Kitesh mají bedny, ve kterých jsou matičky, jo? Tady něco smrdí. Teda na jednu stranu je to super, ale... No je zázrak, že tohle místo ještě furt stojí po tom, co si do něj ty vlítnula, Laro. To je taková... To je vždycky... To je archeologie. Si říkám, že plavat takhle, nejenom, že ta voda vždycky je, ale musí být ledová jako svině, ale plavat ještě se vší tou výbavou, to máte dva krumpáče, toulec šípu, nůž, luk, pistoli a pušku. Krásno, to musí vážit víc než ta samotná 60-kilová, možná ani ne, no to ani ne, Lara. Hleme se, to vypadá jako to údolí, že? Oje, cítím tady nějaký termální prameny asi. No to bych chtělo, no, aby tady taky něco rostlo. No jo, fakt že jo. To začíná vypadat fakt hodně pěkně. Hlavně to bude změna prostředí. A to je dost vítaný, když vstupujeme víceméně do druhé poloviny hry. Tak by bylo dost dobrý trošku změnit celkově to prostředí, aby to nebylo monotónní potom celou tu hru. Easy. You know I'm not with Trinity. Why should we believe you? I escaped with one of yours. A man named Jacob. Where is he now? We were together, but we got separated in the mines. She killed him! No! Jacob would never trust an outsider. Please, listen, I am not your enemy. I warned you. You should have left. Sophia! Enough! Father! I thought I lost you. I'm glad you made it out of there. Forgive Sophia, she is cautious. In her position, I'd be the same way. What did you find out? Trinity is coming in force. We must prepare. Her? She's a friend. On my word, no harm will come to her. These ruins. We must be near the Prophet's lost city. Come. We do not have much time. Prepare the weapon stores. Secure the battlements. Go! Now! They're almost here. But we're outnumbered. The children and elders are vulnerable. Go. Get them into the catacombs. Light the fires. The valley must be alerted. Incredible.
Sophia, muster our fighters. Then meet me in the upper village. Don't disappear again, Father. There's much to do. If we had more time... Later. For now, I'll do what I can to help. No, a vítejte ve ztraceném údolí. Musíme teďko zažehnout signální ohně, aby Gondor přišel na pomoc. No, zkrátka jednoduše, budeme tady teďko muset ubránit to údolí, protože dostat se sem je jedna věc, to, že Trinity je nám v patách, to je druhá věc. Třetí čas samopalu ze 4, kurva fix, ještě kousek. This vase must have been beautiful once, but someone's poked a few new holes in it and filled it with dirt. They must have used it to grow seedlings. No tak hej no, v tomhle tomu dolí mají trošku omezený zásoby, tak využívali co mohli. Tak, my to tady teďko budeme moc projít, pokecat tady se všema a tak podobně. O, tady to půjde odpálit. To je skvělý, akorát, že my ještě nemáme žádnou výbušninu. Což je škoda, ale jakmile se k tomu Lara dostane, no proboha. Tak a tady, jestli se nepletu, tak je tady taková challenge, která se vám bude opravdu líbit, že tady všude běhají tyhle ty kuřata, takže vy, co musíte udělat, je ne, že je zabijete, ale vy je prostě chytnete. V tu chvíli se takhle jen tak nechají jíst za, tu, za ty nohy a potom samozřejmě najdete vhodný výběh. A mrdnete je tam. Mně se strašně líbí, jak ty slepice pak jenom letěj úplně paralyzovaný, než dopadnou do toho výběhu. A pak je samozřejmě ještě můžete zastřelit, ale... A stejně tu výzvu budete mít splněnou, protože váš úkol je dostat je jenom do toho výběhu. To jestli potom omylem střelíte, to už je jinačí příběh. Kam se krašlá, pojď sem! Ty vole, tohle to jsem jako fakt... Tohle to jsem nečekal, že budeme dělat, jo, ale znáte to. Zkrátka jednoduše, musíme bránit to údolí, Trinity je tady hnedka za kopcem, je to důležitý, tohle bude osudová bitva. A musíme se na ní řádně připravit, takže myslím si, že házení slepic do jejich výběhu je ta nejvíc znešená činnost a nejvíc důležitá, kterou my tady prakticky teď můžeme dělat. Kurva, pojď sem, ty malá svině, výborně. Chytou opeřence Laro, ale jak Lara v tom má úplně výcvik, tyjo. Tady čapne bez mrknutí oka, ten přesnej hod, ten má olympijská disciplína tady. Tak, ještě dvě. Aha, myslíš si, že tě nevidím? To jsem... Kurva fix, ještě tady zajít? Toho tam taky můžu hodit? Jo, já vím. Hnedka půjdeme pomoct, ale nejdřív tady, já už pomáhám prakticky svým vlastním způsobem. Takovou 360! 360 chicken no scope! To je Laro. Jsi sexy, ve, jsi víc sexy každý den, opravdu. Vždycky, když čekáte, že už jste viděli všechno, co se Larry týče, tak přijde a začne házet 360 se slepicí. Oh yes. Tak, koukám, že tady trošku padají FPSka, protože tady dokonce už i prší a celkově to tady je pěkně náročný na grafiku, koukám. Ale nemělo by se to projevit na videu by to mělo být naprosto v pohodě. A za tohle to jsme dostali teďko dost zkušeností na to, aby nám to skoro dalo nový level. Takže je dost pěkný. No dobře. No ale ještě předtím, než půjdeme do spodní vesnice, tak si tady musíme dát... A, jasně. Fire still rage in the outer districts. The last of the wooden buildings will be consumed by nightfall. The heart of our city is gone, buried beneath the ice. I can take some small solace in the fact that the Mongol invaders were killed, alongside the Prophet's warriors who died to save us. And the Prophet himself? No one has seen him since the morning after the siege ended. We need his wisdom, now more than ever. We do not have enough food to feed those who survived. Some believe the worst is over, but I fear that is not the case.
Tohle se vztahuje ještě vlastně zpátky k tomu jednomu parchantovi, který potom sledoval toho proroka a jeho lidi. Jasný. No, v tom případě, dámy a pánové, si tady dáme zaslouženou siestu. Tak, no. A máme konečně klídeček. Takže, dámy a pánové, tohle z toho je pro dnešní epizodu všechno. Já vím, že jste čekali takhle dlouho a máte tady jenom půl hodinovku, ale půjdu teďko hnedko natáčet další epizodu, protože teďko na to mám čas i náladu a všechno. Takže se uvidíme co nejdřív u další epizody a myslím, že už bych... Já bych se teďko ještě mohl za kamerou rychle vrátit zpátky k tomu překupníkovi, koupit ten nový outfit, takže v příští epizodě bychom ho už mohli mít připravený, pokud na ně teda doopravdy mám ty coiny, ale myslím si, že jo, koukám, že nám tady trošku glitchuje listí na stromech, to je fakt skvělý. To je vážně skvělý, ale v pohodě, to se snad spraví. Nicméně jako vždycky, díky moc za vaši velkou podporu. Vpravo nahoře máte Rise of Tomb Raider playlist tlačítko, kde najdete všechny epizody celý týhle Let's Play série, hru dohranou od začátku až do konce. Potom se mrkneme i na to DLCčko, speciálně na tu na to DLC Baba Yaga, protože to je prej hodně dobrý, sice krátký, ale fakt dobrý. A v popisku pod videem máte odkaz na herní obchod X-Zone, tam najdete jakýkoliv hry, jak na PC, tak na konzole, já z toho vždycky mám pár procent provizi, takže díky moc za všechny vaše objednávky. V popisku je i odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trička a mikiny s mýma motivama, pokud máte chuť na něco trošku hováckýho na sebe, a je tam i facebooková stránka pro všechny informace o sériích, videích, streamech a vůbec celkově celém kanále. Takže díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, příště nás čeká... No, příště nás už bude čekat rovnou ta obrana, takže já tady teďko nepůjdu na žádnou challenge hrobku nebo takhle. Myslím, že to rašneme rovnou v té hlavní dějové lince, což znamená, že přípravy na obranu a následně i samotná pěkně brutální obrana. Takže se máte na co těšit a do té doby nazdar!